Dobrý den. Právě se nacházíme v nejžádanější části Karviné, kde se byty prodávají zřídka. A já mám tu možnost vám jeden byt nabídnout. Pojďme se na něho podívat. Nachází se v tomto revitalizovaném domě v osobním vlastnictví s ideální dispozicí pro rodinu, a to 3+1, kde třešinkou na dortu je prostorná lodžie a komora. Vstupní chodba organicky spojuje všechny místnosti bytu a je tady i vestavená skříň. Sluný obývací pokoj s 19 metry čtverečními je největší místností bytu a dostanete se z něj na prostornou zasklenou lodí, kde můžete grilovat, sednout si nad šálkem dobré kávy nebo čaje či sklenkou vína. Čtvercová kuchyň je s linkou na míru v designu bílého lesku. Koupelně je vana, hned vedle je samostatné WC a komora pro pračku. Dětský pokoj o ploše 12 metrů čtverečních je vybaven vestavěnou skříní a poslední místnost je stejně velká ložnice. Tohle by mohl být váš nový domov. Pokud vás byt zaujal, zavolejte mi a ráda vás vezmu na prohlídku. Do té doby se mějte fajn, zdraví vás makléřka Nelka.